Seznámili jsme se v roce 2018. Já jsem si chtěla přivydělat, tak jsem šla na takovou brigádku posedět k volbám na Malou Lhotu, kde byl předsedou právě Peťa. Já jsem dělal předsedu a Kaťka si chtěla přivydělat a já jsem předpokládal, že tam přijde nějaká starší ženská a najednou se tam objevila krásná mladá holka. Vypadat lépe než ženích, to je ten pluser, ty vole. Není pravda, teď se. A nevěstlo srdečně nás vítat v tomto našem kostele svatého Jakuba. Rozuměl všem tajemstvím, ovládal všecko, co se může vědět, a víru měl v nejvyšší míře, takže bych hory přenášel, ale neměl lásku, nejsem nic. A Kateřino, rozhodli jste se uzavřít manželství. Ptám se vás při církvi a před Bohem. Je toto vaše rozhodnutí svobodné a upřímné? Ano. Ano. Chcete si slíbit lásku, úctu a věrnost? Ptám se vás před církvi a před Bohem. Zavazujete se k tomu opravdu na celý život? Ano. Ano. Chcete založit rodinu? Ptám se vás před církvi a před Bohem. Přijmete děti od Boha ochotně a budete je vychovávat podle Božího zákona? Ano. Ano. Potvrďte toto své rozhodnutí podáním ruky a slávným slibem. Já, Petr, podevzdávám se tobě, Kateřino, a přijímám tě za manželku. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou budu dobré, zlé a do smrti. Tomu, ať mi pomáhá Bůh. Amen.
manžel. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu, ať mi pomáhá Bůh. Amen. Nerozlučnou pomocnící. Takže už nejsou dva, ale jedno tělo a jedna duše a učíš nás, že co jsi spojil, člověk nemá právo rozloučit.